Čau lidi. Pandemie v Čechách trvá už něco přes rok a většinu z toho je spousta služeb zavřená. Pro mě je takový docela život měnící to, že mi zavřeli fitka. I když na to úplně nevypadám, tak mám docela rád cvičení, baví mě tahat váhy a dělat všechny věci, které mě tak trochu bolej. A musím říct, že to pro mě mělo obrovský vliv na psychiku, ok? Proto teda, jak jste mohli vidět v jednom z předchozích videí, jsme si s Hausem postavili fitko u něj v kanceláři a to fitko bylo naprosto skvělý, ok? Myslím, že mě protáhlo prostě solidníma 4-5 měsícema, kde jsem tam mohl dělat chyby na hrazdě, měl jsem tam i jednoruční činky, ale musím se přiznat, že mi prostě mega chybí velká osa a závaží na ní. Na dřepy, na bench, na mrtvolu, na vzpírání. A fakt dlouho jsem si pohrával s myšlenkou, že bych si ji koupil, ale pokaždý mě odradila cena. Každopádně jsem si spočítal, jak dlouho nejspíš budou ještě veškeré služby a podniky zavřený. Řekl jsem si, že takhle dlouho nehodlám bejt bez tohohle. Takže jsem si udělal radost. To chci říct. Jo, teď si jedu pro ty dobroty, jdem se na to podívat. Samozřejmě nesmím opomenout papír o tom, že cestuju legálně, jo? Že můžu jet mimo Prahu. Edgy. OK, už mám vyzvednuto. Tohle je osa, tohle je 150 kg v gumových závažích. Yes! Akorát mi teda teďko tak nějak dochází, že bydlím v 7. patře, bez výtahu, budu tam tohle muset všechno vynosit, ale hej, to je první trénink, takže já si vůbec nestěžuju, OK? Let's go! OK, často vynosit domů, mám tady sebou naštěstí pomocník, jdem na to. Co si myslíš o tomhle nápadu, kámo? To jsi zasloužil. Ty vole, já tě vysláším. Jo, miluju kardio. Fajn, tohle je teda moje výbava. Není to ještě všechno, ale na nějaký věci si budu muset pár dní počkat. Každopádně je to dohromady 150 kilo plus 15 kilová osa. Mám radost. Ozvu se vám, až tady budu mít zbytek vybavení. Fajn. Máme zhruba o 3 dny později a už mi přišla ta hlavní část, na kterou jsem se nejvíc těšil. Já vím, budu vypadat trošku jak blázen, jo? Ale mám tady dřepovací klec. Takže teď už to není ložnice, kde mám trochu fitka, teď už je to fitko, kde mám postel. A ještě jsem nedělal svůj první dřep, ale myslím si, že je na čase jít do toho. Já jsem se na to tak těšil, tak strašně dlouho. Tak jdu na můj první dřep po půl roce. Kamo, já nevím, jak se vlastně toho cítím. Já nevím, vůbec... Já to ani... Ani rozvednu, sakra. OK. O, ježišmarja. To je tak... Tak zvláštní pocit, to by úplně... Tak ty krásma, jsem zkrácený jak blázen. Dobře, tohle bude fakt dlouhá cesta k recovery a získání znova nějakého jako rozsahu pohybu, ale je to super, ok, jsme na dobré cestě. Hlavně už fakt nemusím vycházet z bytu, vůbec, jakože jídlo mi přivezou, cvičení mám tady, práci mám doma, já nemusím nikam. Tak jsem chtěl tam trochu zaflexit, no. Taky vám poděkovat, že jo, protože jinak bych se to asi nekoupil. Dej mi to. Kamo, to můj obr. No, takže, jo. Ještě, no tak, když jsem na nůž v ruce. Já jsem jenom chtěl, aby lidi viděli, co jsi za osobnost, jo. Kdykoliv prostě chtěl s kamarádem... Dělej, dřepuj 150! Zbodnout kamaráda do zátel, to se to nepovede, mám na kameře všechno. Každopádně, jo, teďko tady budem bušit. No, bušit, tak jako roztahovat se a jako zahřívat se. Do konce měsíce 200 kg na dřep. Ne, já jsem si chtěl dát aktuální cíl, protože já tady v těch závažích, jo, mimochodem to jsem vám ještě neukázal, koupil jsem si ještě malý kotouče, jo, abych mohl zvedat. Aby si vůbec něco zvednu? To je maximálka. Abych měl nějaký základ, jo. Maximálka, no. Tady. 2 kila. Řekl jsem si, že se chci dostat do pozice, kdy mi tyhle ty kotouče všechny, což kterých je 150 kilo, nebudou stačit na cvičení, ok? Což nejméně to znamená 170 kilo na mrtvolu. Což už jsem jednou zvednul, takže je reálný se tam zpátky dostat, ale bude to zatraceně dlouho trvat. Teďko začínám s bear tréninkem, abych vůbec nějak probral svoje svaly nějak do nějakého mambo jumbo. Poslední mám samozřejmě už zbytek, že mám tady bednu, stélky i bradla, které jsou tady. Takže jak říkám, je to fitko z postelí. No fajn, začnu určitě nějaký progress video, který můžete čekat, já nevím, za
měsíc, něco takového, nevím, chci to natáčet s nějakým jako odstupem časovým, tak aby to dávalo smysl. Je to pro všechno pro toto video, díky za pozornost, čus. Jo, že jsem nepozdravil, krásný úhel kamery, vypadá rukou nádherně. Třetí brada není? Chtěl jsi pozdravit. Jo, tak papa. Ok, ještě jedno poslední věc, na kterou jsem se těšil, to je bench, ok, mám dělat věci. To jsme vzali z toho fitka, který jsme měli s Kubou předtím. A teďko můžu regulérně. To je tak dobrý pocit. Bože, já jsem na to měl reálný absťák, ok? Jak mají prostě fitťáci absťák na drogy, tak já měl absťák na tohle. Už půl roku. Jo, já si jdu na trénink, každopádně, když už tady není house, tak si můžu dovolit být trošku emotivní. Jo, prostě jenom bych vám chtěl poděkovat za podporu, kterou vy skrz ty roky dáváte a že pořád koukáte na videa, nevím, z nějakého důvodu vás to extrémně baví a já díky tomu můžu žít život tak nějak svých snů. Jo, to je jenom to, že si můžu tady to dovolit a nemít kvůli tomu. Prostě jenom, že mám tu možnost, jsem za to fakt extrémně vděčný. Snažím se být tak nějak vděčný vesmíru, takový jako celkový existenci, ale rozhodně je na místě být vděčný vám a vaší podpoře, takže jo. Dankeschön, gracias, děkuji, to bude všechno. To už fakt už jdu opravdu všechno. Zatím kus. Hej, stop, video skončilo, ale ještě je na čase poděkovat těmhle lidem, kteří pravidelně podporují tenhle kanál. Koukejte na ně. To jsou takový bozy. O můj bože. To jsou borci. Respekt.